Titíku, na dětičky. Broček s Edou, Eda. Edine. Ediček. A Ebinka. Ebinka. Naši Ebinka. Eda, Eda, Eda. A Broček. Ahoj, řekni jim Broček s tátou. Řekni ahoj. Chci ukázat, pojď. No je Broček, krásný náš. A Elinka. Elinka. No čo ty kňůro? Čo ty kňůro, Elinka? Emča! Ňáni, na ňňu, na ňňu, Emča! Emča k nám nějak nechce. Eminka. Náš marudek, ty náš marudek. Řekni, já jsem statečná holčička. Já jsem statečná holčička. Emča, Emča. My můžeme očičko. Máme ho celý popadla, mi řekni. A s Edou, pusinky.